Ahoj, já jsem Petrosaurus, vítám vás u 41. návodu na tvorbu Minecraft pluginu a v dnešním díle si vytvoříme auto broadcast, který už jsem delší dobu sliboval, takže už jsem si to tady všechno připravil, i metodu onEnable a extends Java plugin. A ten plugin bych chtěl udělat tak, že vlastně budeme mít config, v něm budeme mít 6 zpráv, nebo 5, myslím, že ne 6, a každých 5 minut se jedna z těch zpráv pošle všem hráčům. Takže jako první si uděláme dva inty. První int bude int zpráva, druhý int bude id. Tak. A ještě si vlastně vytvoříme config, protože v configu si to budeme moct upravovat, takže config.email. A ještě rovnou plugin email si udělám. Tak, ale nejdřív config. Ne, vlastně nejdřív ještě tady nic nebudeme dělat. Takže, protože budeme používat config, takže musíme save default. Config do onEnable a start. Počkat, špatně, dobrý. Tak, create method start. Takže teda bucket scheduler rovná se get server tečka get scheduler a id se rovná tečka schedule since repeating task. Jo, že se to bude opakovat, jo. V našem případě to bude každých 5 minut. A zatím nic, takže this. Teď new runnable. To už jsme si jednou ukazovali, tohleto. Tady bude public void run. A tady bude, ne, zatím 0L. A teď tady bude právě to, za jaký čas se to bude opakovat. Pokud tam napíšeme 20L, jo, jako long, 20L, tak se to bude opakovat každou sekundu, jo, 1 sekunda je 20L. Takže se to vynásobíme 60, máme 1 minutu 1200. Jo, takže teď by se to dělalo každou minutu a my to budeme chtít dělat každých 5 minut, tak dáme 6000. Jo, vy si teda dáte tolik, kolik potřebujete, jo, ale já, abych to ukázal, že to prostě funguje, že se budou posílat ty zprávy po sobě, tak tam dám, aby se to dělalo každou sekundu. Jo, ale vy asi budete chtít tak 1 minutu, nebo 5 minut, nebo 3 minuty, tak si to prostě 20 vynásobíte 60 a krát tolik, kolik chcete minut. Jo, ale já protože, abych ukázal prostě, že to funguje, tak to dám každou sekundu. Tak, no a tady v tom public void run, tak tam budeme psát to, co budeme chtít, aby se opakoval každou sekundu, teda v tomto případě. Takže zpráva. My jsme si tady vytvořili teda int zpráva. Nepřiřadili jsme tomu žádnou hodnotu, jo, třeba 10. A proto to má teď v tuto chvíli hodnotu 0. Jo? Ale hned k tomu nějakou hodnotu přiřadíme. To uděláme hned, jak se splní tato podmínka, if zpráva je menší než 6. Tak, jo, zpráva je teď 0, takže tato podmínka se splní. A vytvoříme si metodu public void broadcast.
broadcast for player P, broadcast a string msg player P, bucket.getOnlinePlayers, to je cyklus for each. Jo, to je pro každého hráče, který splňuje to, že je v množině bucket.getOnlinePlayers. Jo, takže všichni hráči, co jsou na serveru, .sendMessage msg. Jo, mně to nějak nefungovalo, když jsem použil metodu bucket.broadcastMessage, tak to uděláme takhle, že se to pošle prostě všem hráčům. Takže broadcast. A teď tady bude string, ne, nejdřív uděláme int zpráva 2 rovná se zpráva plus 1. Jo, šlo by to taky zpráva plus plus, ale to je jedno. Lepší je to udělat takhle. String zpr rovná se integer tečka toString zpráva 2. Co jsme si teď udělali? My jsme si vytvořili další int, který jsme nazvali zpráva 2 a přiřadili jsme mu hodnotu zpráva plus 1. Jo, takže v základu to je 0, takže je to vlastně 1. 0 plus 1 je 1, takže tady ta hodnota je 1. A teď jsme si z toho udělali string. A tady teď bude, uděláme si to takhle, string rovná se getConfig, getConfig tečka getString zpráva, neumím psát, pomlčka plus zpr. A můžeme tam klidně dát ještě, ne, to je jedno, chat color tečka translate alternate color codes a tak hned si to vysvětlíme. Takže string je vlastně getConfig getString zpráva plus zpr. Zpr je teď například v tomto případě by to bylo 1, takže si to v konfigu tady najde zpráva pomlčka 1. Jo, a tady do těchhle z těch uvozovek takových těch jedněch je to vedle enteru vlevo. Jo, takhle a toto je zpráva 1. Tak já už jsem si ten config připravil dřív, abych ho tady teď hodinu nepsal. Jo, takže si to můžeme skopírovat. Bude jich 6. Ježíš. Bude jich 6, proto jsme si sem psali 6. Kdybyste chtěli víc, tak si jich sem udělejte klidně 100 a v konfigu si jich taky udělejte 100. A aby se nám pořád neposílala ta stejná zpráva, tak teď použijeme zpráva plus plus. A to znamená, že se k té zprávě, k tomu číslu zpráva přičte 1. Jo, dalo by se to taky napsat zpráva rovná se zpráva plus 1, ale je to velmi neprofesionální. Jo, takže je to mnohem lepší dělat takhle. Jo, takže teď, když to byla 0, tak jak to tady bylo, takže splnila se tato podmínka, vytvořila se nová ta zpráva, nový číslo, který je 1. Teď se z toho udělal text, typu prostě string. A teď jsme si v konfigu nalezli tu zprávu, která vlastně náleží tady tomu. Jo, a teď jsme to odeslali všem hráčům
A můžeme používat i ty color kódy, jo, takže třeba takhle a je to červeně. Jo, a sem taky můžeme třeba 2. To je myslím modrá nebo zelená, nevím. Tak. Jo. A tady jsme k tomu pak přičetli k té zprávě 1, další. Takže teď v tuto chvíli je ta 1, tady se k tomu přičte zase. A tentokrát se tady vybere zpráva 2, když to projde po druhý. No ale co když už máme tu zprávu 6 a kdybychom k tomu tady pak přičetli další, tak už by to bylo 7 a to už my nechceme. To bychom tady museli mít nekonečný config a to nejde. Takže my si uděláme else if else a zpráva se rovná 0. Teď jsme vlastně tu hodnotu té zprávy, tady toho čísla nastavili na 0. Jo, když už to je 6 a tady by se k tomu přičetla ještě 1, tak ne. Jo, je to 6 třeba a už se nesplňuje tahle podmínka, takže to přeskakuje a jde to na else a z té zprávy z toho čísla se stane 0 a teď vlastně uděláme to stejný jako tady. Takhle. Jo, a zase se to nastaví na 0, a vybere se zase to první, protože se k tomu přičte ta 1. Jo, já ještě radši zkontroluju, jasně, a ještě uděláme, a to uděláme takhle, takže public void stop, to už nemusíme dělat, ale kdybyste to chtěli v nějakou chvíli přestat posílat ty zprávy, tak bookit.getServer.getScheduler.cancel task a tady se nám hodí to ID. Ta metoda nám vlastně ještě, ta metoda nám vlastně dává ještě číslo typu int a je to ID vlastně toho bookit runable. Jo, třeba je to 17, jo, takže se vlastně zruší ta úloha, jo, tady to opakování číslo 17, jo. A museli jsme to udělat takhle, protože kdyby to ID bylo takhle tady, že bychom si udělali to, tak prostě by nám to fungovalo jenom pro tuhle metodu, ale my to potřebujeme i pro tuhle metodu zjistit to ID. Jo, takže tak ještě public void on disable a můžeme tam použít tu stop, ale ani to není potřeba, myslím. Tak ještě plugin email, aha, to je špatný. Tady, takže config máme. Ne, nemáme, já jsem tam. Dobrý, to je jedno. Jo, můžete používat ty color codes. A plugin email name, auto, broadcast, radši tam dám víc těch téček, aby je možný, že se nějaký z mých pluginů už takhle jmenuje někde na mém serveru testovacím petrosaurus.autobroadcast.main description blablabla. Ježišmarja, pardon, já jsem se strašně lekl. Autor Petrosaurus. Tak. Dobrý, takže si to ukážeme ve hře. Tak se mi to podařilo zprovoznit ten server, jak vidíte, tak to funguje. Mě to tady se teď zaseknul Minecraft, tak to není moc vidět. A ono, jak je to každou vteřinu se to opakuje, tak to není úplně nejlepší pro ten server. Jo, ale když to budete mít každých 5 minut, tak to je úplně v pohodě, nebo každý 3 minuty, nebo prostě
když to nebudete mít takhle v krátkých intervalech, tak prostě to je horší pro ten server, protože se děje docela dost věcí teď každou vteřinu. Ale důležité je, že to funguje. Jo, nejdřív zpráva 1, 2, 3, 4, 5, 6 a pak zase od začátku. Jo, můžeme si to v konfigu měnit, který se nám vytvořil. A ta složka má stejný název jako název pluginu a v ní najdeme ten config. Dobrý, tak já už to radši co nejrychlejš vypnu. A možná si někdo může říkat, kdo jakoby zná Javu, proč jsem nepoužil datový typ byte místo int. Teď hodně lidí asi neví, co tím myslím. A to je jako místo toho int zpráva, že jsem mohl použít byte zpráva, bite zpráva, ale tak ono to až tak nezáleží tady v Bookit API, jaký použiju datový typ pro uložení té hodnoty. Jo, teď jsem asi hodně lidem zamotal hlavu, ale to je jedno. Prostě byte je jenom do 16 a já zbytečně používám int, který... A to je jedno, nebudu to teď tady říkat, už jsem to říkal v nějakém 20. nebo 25. asi 25. díle o těch číslech v Javě. A děkuji teda za zhlédnutí, ježiš, to je hrozný. Ještě mám spuštěných 100 dalších programů. Dobrý, takže děkuji teda za zhlédnutí, budu se těšit příště a ahoj.